Jsem ho tady viděl, tak... Jo, na to. A jak se jmenuje, jestli to není... Dlouholetý kapitán. Ale přišel z věcí, myslím, teď jako to 16. Ještě pojď! Už jedné! Musíš! Dobře. Silaj, dobrá. Vole, vole. Ty brďo. Co ty jdeš, že právě to, ha? Jdeš, že to právě. Já nevím, jestli ty řekl, že... To je hlupá, to jako slyšet. Dneska pivko, když by to je otázka, jako jste stůl. Šestiměsíční do toho Takže vyjde zase další knížka připravené finále z díl 7. A dneska jako... To je za mladé. Za mladé? Tak to bylo venku! Jediné, co mě dneska potěší asi. Jsou tady na nějakém... Pěkně. Ježišmarja, to šlo. Co? Jestli pak budete spát, nebo... Ani nic, to jenom tak polehtálo trochu. Až za půlku. Ano, přesně tak, jak... Dobře. Ruka! Dobře! Dobře. Dobrý balón. Rád jenom teď musím vstát.
jsme to. Dobré. A teď? Teď! Pojď, dobře. Nebo tam tak, Nemohl být, ty vole! Prvý polčas bol z našej strany veľmi špatný, super bol lepší, fotbalovejší, hral kľudnejšie, my sme boli nervózni, hádali sme sa, riešili sme rozhodcu. V podstate tá hra nebola podľa mojich predstav, nebola taká hra, jak sme si povedali. Dali sme gól, 1-0 sme viedli, čo sme sa mali ukludniť, znova to bolo o ničom. Čo sa týka druhý polčas, tak dať za druhý polčas 3 góle a ešte mať ďalšie 3-4 gólovky, tak ja si myslím, že tak sme mohli hrať aj prvý polčas. Druhý polčas dohrali chlapci veľmi dobre. Bojovali, tak tá hra nebola ani, dá sa povedať, taká kvalitná, ako napríklad v Orlovi alebo doma s Prostevom, ale bola účelná a myslím si, že zaslúžene sme vyhrali, aj keď musím pochváliť veľmi super a super bol veľmi kvalitný, nepatrí tam, kde, jak stojí. Nehrál Sucháček, Dekleva, proč nehrají to dva hráči? Sucháček má 4 žlté, Dekleva je zranený, škoda Přemo Beňo, že ochorel, mohol nám tiež pomôcť. Ale tak hovoríme, 11-16, 11-18, 16-18, všetci musia hrať, dá sa povedať. A dneska je výborne, David Ritter sa popral s tým, výborne naskočil David Žeha. Čiže ja si myslím, že o tom je kolektív, o tom je mužstvo, aby každý bol nahraditeľný. No, já bych to zhodnotil, myslím si, že možná podle tabulky nás domácí trošku podcenili, kde v začátku jsme tam měli šance, ale nedali jsme. Z ojedinelého útoku v prvním poločase jsme dostali hloupou branku, tak vlastně jsme srovnali s protiútoku po chybě domácích, penalta si byla, no ale samozřejmě jsem nabadal hráče k tomu, ať hrajou celý zápas, tak jak jsme začali poločas. No co nás trápí celou dobu, to je to, že ta nevyrovnanost, soupeř na nás vletěl, dal nám 3 góly během poločasu, což po hrubých chybách a nehrali jsme zase druhý poločas nic, přesně jak nás to postihlo doma nebo v Petrovicích.